Takže čus s lidi, vítám vás u mého videa, dneska si ukáže tutoriál, jak stáhnout a nainstalovat Max Payne na Android. Je to opravdu jednoduché, máte to, opravdu je to jednoduché, zvládne to 5leté děcko, takže to dokážete i vy. Takže jako první, co uděláme, je, že půjdeme na stránku, která bude v popise videa, nehledejte to, prosím, prosím, nehledejte to, bude, popise, bude to v popisu videa, jo, tohle, to si dá, to si stáhnete, Zulož, to umíte všichni určitě stahovat. Až si to stáhnete, tak půjdete do menu, tady do vašeho, kde máte všechny ty aplikace a najdete si tady zprávce souboru nebo takovou aplikace, třeba Samsung to má jako jakoby moje soubory pojmenované, jo, nebo zprávce souboru, nebo prostě to, otevřete to prostě. A, půjde, a najdete si tady složku download, jo? Pokud, má, pokud jste to stáhli přes Google nebo používáte Google, tak byste to měli mít ve složce download, ale já nepoužívám Google, protože pro mě Google teda na nic seká se, mě se teda seká, na rozdíl od jiného programu, co používám, teď je rychlý. Takže si to najdete ve složce download nebo nějaké té složce, to je podle toho, jaký máte prohlížeč a potom to otevřete a dáte instalovat. Instalujete to a potom, když to nainstalujete, otevřete to, jo, dáte otevřít a já to otevřu. A mělo by vám naskočit tady tohle, jo, tady tohle vám naskočí, vydáte next a stahuje se, až se vám to stáhne. Jo, počkáte, až se vám to stáhne, když se vám to dostáhne, tak dáte OK a začnete hrát. Jo, je to opravdu jednoduché, takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Čau.